Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. No, tak vážení posluchači, já vás vítám dnes výjimečně, nebo výjimečně neplánovaně u Interakce v akci, neboť kolegovi Pavlovi se stala taková nepříjemná věc, nebojte, nic vážného to není, jenom přišel tak trochu ohlas, nějaký nachlazení nebo něco a vyloženě sípe. A když někdo sípe a nemůže mluvit, to je docela problém, aby vystupoval v rádiu. Na televizi by to ještě šlo, tam jsou různý mimové, nebo jak se jim říká, a ti dokáží se vyjádřit i bez verbálního projevu. Ale v rádiu, no, to je trošku problém. Takže kolega Pavel ze studia Slovan se omlouvá a třeba mi nahradí zase někdy po novém roce nebo příští týden, já nevím, jak to všechno bude, ale to už je jiná záležitost. Jenom abyste nečekali, že tu dnes bude Pavel. Ne, dnes jsem tu zase já, jako za starých časů, kdy jsme ještě se nestřídali, ale teď už víte, že asi měsíc se střídáme v interakcích právě v tomto čtvrtečním času s Pavlem ze Slovanu a to je dobře, já si aspoň trošku taky odpočnu. No, dnes si zrovna moc neodpočnu, dnes jsem čekal, jestli trochu odpočnu, ale neodpočnu, neboť mimo této interakce mám ještě další pořad s hnutím Zeitgeist s Petrem Taubingrem a ten začíná už od 18 hodin. Takže interakce bude dneska zkrácená na 3/4 hodinky prakticky, protože už máme 17:10. A to znamená, že pokud chcete se nějakým způsobem podílet na této interakci, která je tu mimochodem pro vás, tak máte nejvyšší čas tak učinit. Pokud ne, já jsem tady připravil pro vás dvě takové zajímavosti, jedna je taková perlička, dalo by se říci, já ji trochu okomentuju potom, až to ukážu. A druhá bude, já jsem se o tom zmiňoval včera, v pořadu Zkumavka. Jedná se právě o pořad České televize Interview 24, kde vystupoval Šimon Pánek, ředitel humanitární neziskové organizace Člověk v tísni. To byl jeden z protagonistů tenkrát revoluce v roce 89, byli tři. Všichni tři mají výborné šolichy a teď nevím, který jsou to ještě ty dva, ale samozřejmě pokud byste mi řekli, tak já si okamžitě vzpomenu. Všichni tři mají výborný šolichy, nejlépe právě v takovýchto neziskovkách. Takže režim se jim za to odvděčil a oni opět současnému režimu jdou na ruku. Jde o to, že pan Šimon Pánek byl pozván do české prorežimní televize bruselské, aby si postižoval na to, jak je, jako organizaci Člověk v tísni, z Ruska vyhodili. No, oni jsou totiž šílení, oni jsou hrozný a proto je vyhodili. A já chci vám ukázat to, co tam předved. Patrně jste to mnozí viděli, ale to, co předved, je opravdu něco, nechci říct ani nehorázný, ale to ani tak nehorázný on není, ale je to takové, on hovoří prostě prorežimně. Hovoří tak, že sice má pravdu to, co tam říká, jak jsou tam špatný, jak je ten Putin špatný a podobně, akorát, že to spíše sedí na současný režim. Takže on něco říká, hází to na režim Putinovo v Rusku, ale ve skutečnosti to přesně sedí na režim současný. A to je krásná takový obrat, neskutečný obrat, který oni dělají úplně
prakticky všude, ve všem, všichni. A výborně to funguje na lidi, kteří nesrovnávají samozřejmě, kteří nemají srovnání a kteří neví, jak to třeba tam, koho zrovna pomluvají, jak to tam opravdu chodí a podobně, anebo koho chválí zase naopak, tak jak to tam chodí. Takže je to opravdu velmi, velmi zajímavé toto si poslechnout. Tak, já teda začnu ne tímto, začnu ještě jednou, protože ještě jednou ukázkou z našeho obchodu, nebo ani ne tak obchodu, jako z propagačního, jaké asi, já nevím, jak to nazvat, propagace rádia. Prostě jde o to, že máme už asi rok tady takovýto obchůdek, nebo ani ne, to ani to není tak obchůdek, já bych tomu nechtěl nazývat obchůdek, ale něco, když chcete trochu zpropagovat svobodný vysílač, pokud máte zájem samozřejmě, tak budeme velmi rádi a pomůžete samozřejmě i nám a mnohým, pro který vysíláme. Protože každá korunka jako je opravdu dobrá, vzhledem k tomu, že prostě náklady pořád stoupají a nechci nějak strašit nebo cokoliv, ale už asi po šesté za sebou prakticky nedosáhly ty vaše příspěvky toho, to, co vlastně spotřebováváme, to, co vlastně potřebujeme na provoz tohoto rádia. Já jsem tam psal, že to absolutně nějak nevadí, samozřejmě, že ne. Ono to vlastně vůbec o nic nejde svým způsobem, akorát, že my všichni, kteří to děláme, tak se samozřejmě živíme jiným způsobem, toto není možné v současné době, aby nás uživilo, tak musíme tak trochu sáhnout do vlastní kapsy. Někomu to vadí, někomu to nevadí, někdo na to má, vůbec to neřeší, někdo na to nemá a pak má trochu problém s každou korunou. No, je to vlastně úplně jedno, já nechci nějak žebrat, aby si někdo asi neřekl, že tady jakkoliv žebram. Proto vám tady nabízím něco, z čeho můžete mít třeba i radost. A protože, hledám to hlavně proto, že je před Vánoci. A ono by to někomu mohlo i docela se líbit jako vánoční dárek, takový to nějaký, já nevím, předmět reklamní nebo něco. Upozorňuji na to, že třeba tady ta knížka Human Ex Machina už není, nebo je vlastně ještě jedna, poslední, ale Super krize od pana VK už došla. Já vám děkujeme, že jste zareagovali na vlastně v pondělí, myslím, že jsem to říkal a od té doby se to úplně vyprodalo. Takže toto už není, ale chci především upozornit na výborný vánoční dárek a to nejenom pro ty, kteří chtějí poslouchat svobodný vysílač, ale i pro ty, kteří vlastně chtějí poslouchat internetové rádio. Já právě vás chci upozornit na tohle internetové rádio, který jsem pro vás sehnal a nastavil jsem ho, pokud ho dostanete, koupíte si to od nás. Původní cena tam byla skoro 2000 a teď tady vidíte je o 600 méně. To je velice pěkné, navíc to není jenom internetové rádio, ale i běžné rádio, je tam ještě budík a předpovědi počasí a všechno možné, takže je to docela hezký dárek pro někoho. Mám tu ještě pár posledních kousků a je to buď v bílém nebo v černém provedení, tak to. Pokud budete mít zájem, určitě to. Já už víc nebudu s tím otravovat. Říkám to proto, protože pokud se to ještě dneska třeba objednáte, tak jsme schopni ještě vám to do Vánoc vlastně poslat. Je to poslední šance dneska, pak už ne, pak už musíme počkat až po novém roce. Tak a už toho nechám, protože vy jste říkali, že tady dělám nějakou reklamu, anebo co. Já se vám to vysvětlil, jak to všechno je, takže toho už necháme. Tak, super. To mám za sebou první věc, kterou jsem měl na srdci. Tak a teď už půjdeme
Teď už půjdeme k tomu, co jsem tady zjistil na internetu. Možná se trochu vrátíme, jak jsem říkal, taky k tomu včerejšímu pořadu, to vždycky rád dělám, ale teď tady na internetu vyběhla taková zajímavá věc a mě to okamžitě navázalo spojení s tím, co jsem kdysi viděl za film. Bylo to ještě za komunistů, tak tenkrát to bylo o Baťovi. O Baťovi a komunisti tenkrát hrozně ho pomlouvali, jak ty lidi nemůže vás prakticky ani vidět, nebo jak je na ty lidi hrozně zlej, na ty zaměstnance. A moc krásně si vzpomínám, jak vlastně ukazovali tam v tom filmu, že lidi se zašívají takzvaně v pracovní době na záchodě a ukazovali tam, jak tam je takový ty dřevěný záchod, takový ty kadibudky klasický a oni chodili, ty drábové tam, co to tam hlídali a vymlátili z těch ty prkna z těch záchodů ven, aby na ty záchody bylo vidět, aby tam ty lidi se tak nezdržovali moc. A tím chtěli demonstrovat, jak vlastně ty lidi se zašívají a jak je to hrozný, jak jim ubírají peníze tomu Baťovi a podobně, že za to musí platit a oni se zašívají na záchodě. No, a co se teď nestalo? Koukněte se, firmy mají další způsob, jak ušetřit na zaměstnancích, na záchodě. Britská firma Standard Toil přišla s originálním nápadem, jak ušetřit firmám až 4 miliardy ročně. Takže 4 miliardy ročně. Vidíte, teď už to není, že by byli nějaký oškliví ty kapitalisti jako tenkrát, ale teď už naopak jsou dobrý a vymýšlí, jak to udělat šikovně. Jo? Takže teď už jsou dobrý ty kapitalisti, ale lidi se jim stejně zašívají na tom záchodě. Tak teď už to není, jak to bylo dřív, ano, jak to říkali, ale teď už je to v pořádku. Takže vymysleli záchod, který je takto sešikmenej, představte si to dolů. A to je totiž neuvěřitelný, protože ono prej, když se na tom dlouho sedí, a zašívá se, tak prý bolí stehna, protože se musí nějak opírat těma nohama o tu zem a podobně, tak prý hrozně bolí stehna, takže to jako předpokládají, že to ty zaměstnance tam odsud vyžené, protože jim budou bolet nohy. Tak, vidíte to? A jsme tam, kde jsme byli před, já nevím, 80-90 lety, akorát, že teďko už je to naprosto v pořádku, tenkrát to bylo špatně. Tak, co si o tom myslíte? Je to prostě síla. Je to síla a je mi z toho velmi, velmi zlé, protože toto se ve zdravé společnosti prostě nemůže dít, takovéto věci. Tady je vidět, jak je ta společnost naprosto nemocná. A tím chci přímo poukázat na další pořad, který bude od 18 hodin s hnutím Zeitgeist, kde vlastně Petr Taubinger bude opět hovořit o tom, jak by mohla nová společnost vypadat. A věřte mi, vysvětluje to velmi, velmi, velmi pěkně. Takže vy, kteří budete mít čas, určitě si to nechte puštěný dál, svobodný vysílač, a koukejte se, nebo bude to taky v televizi, koukejte se, nebo poslouchejte, co se tam bude říkat. Opravdu velmi, velmi, velmi doporučuji. Je to jeden z výborných pořadů, který nikoho, nechci říct, nekritizuje, nikoho nepomlouvá, pouze poukazuje na to, co je v dnešní době špatně, ale zároveň, a to je velmi důležité, zároveň, a to v první řadě prioritně dává řešení, jak by to mohlo fungovat, jak by to mělo fungovat správně, aby se nemuseli dít takovéto
věci, jako třeba s těma záchodama. No je to nechutný a je to opravdu, člověk žasne, jak se vracíme zpátky do 20. 30. let tohoto období minulého století, kdy vlastně všechno pro kapitalistu, všechno pro HDP, všechno pro co největší zisk, co největší peníze. Je to šílený. Je to šílený a mně se to opravdu vůbec a vůbec nelíbí. Tak, se záchodama skončíme. Bylo to takový zvláštní, mě to prostě hned se spojilo s tím filmem. Možná, že někteří z vás jste ho taky viděli. Bylo to o Baťovi, prostě jak kdysi, jak ty své zaměstnance mučil tím, že vymlátili prkínka z těch kadibudek, aby tam se lidi nezdržovali. No a teď je to tady zase. No a já bych tak plynule přešel k tomu, co bylo právě kde. Na ČT24, myslím, že to bylo včera. A teď si nejsem jistý, jestli to bylo včera. A asi jo. Včera v 6:30 interview 24. Já to takhle zkusím tak nějak naštelovat, pustit, ono mi to tam interview ČT24, takto, tam ještě dám pryč tu 24, aby mě někdo nenapadl. Tak a poslechněte si, jak to probíhalo. Já to občas zastavím, nebo kdybyste náhodou chtěli zavolat na číslo 608 12 14 19, zavolejte, já to vezmu. A můžete k tomu, co tam vlastně je říkáno, něco taktéž povědět. Jinak se budu snažit to okomentovat nějakým způsobem já. Ono to trvá dost dlouho, ale já si myslím, že to zvládnem. Není to celou dobu o tom, o čem bych chtěl právě hovořit, ale to podstatné je, myslím, od 3 minuty, ale já to tam pustím v začátku, abyste viděli, jak Česká televize vlastně navozuje celý ten pořad, moderátoři, jak navozujou ten pořad, jak to dělají, jakoby tak šibalsky, jakože, no, vy jste tam prý nežádoucí a jak je to možné vždy to, jo, tak jako kdyby měli nějaký zájem to řešit, ale ve skutečnosti to je tak, že oni prostě jenom nahrávají, aby ten Šimon Pánek nějakým způsobem tam vysvětloval to, k čemu se potom ještě dostaneme a co budeme komentovat. Poslouchejte bedlivě, je to zajímavé. Doufám, že to zase nepřestane hrát, jako vždycky, ale věřím, že ne, že to pojede, když jo, tak to zastavíme. Organizace Člověk v tísni je v Rusku nežádoucí. Cvičí prý lidi na protivládní protesty a tak se dostala na příslušný seznam ruského ministerstva spravedlnosti. Co Člověk v tísni v Rusku dělá? Vrátí se tam? Jak si humanitární organizace ve světě obecně vůbec stojí? A jsou Češi ochotní pomáhat? Hostem intervju ČT24 je ředitel humanitární společnosti Člověk v tísni, Šimon Pánek. Pane řediteli, dobrý den, vítám v intervju ČT24. Dobrý večer. Děkuji, že jste přišel. Tak to je on, pan Šimon Pánek. Jak si Člověk v tísni, pane řediteli, připadá jako nežádoucí osoba v Rusku? Tak je to technický problém samozřejmě, protože Rusko kontroluje své sdělovací prostředky, banky, hranice. Tak teď poslouchejte, co všechno dělá to Rusko zlý. To, že nás zařadili na seznam nežádoucích. A porovnávejte to s tím, co se děje zde. Vlastní organizace od komunikace se zbytkem světa, od podpory, od informací, technických dovedností a podobně. Ono to není primárně proti nám, je to proto, protože ta naše skoro desetiletá podpora ruské občanské společnosti se dostala pravděpodobně do hledáčku lidí, kteří se tím zabývají, a tak nás jako 19. organizaci za těch 5 let, co zákon existuje, zařadili na ten seznam. No ale vy prý, už jsem to zmínil, cvičíte agenty a koordinátory protestních nálad. Alespoň to teď tvrdí. Tak,
To je, vidíte to tady přesně, no vy prý cvičíte koordinátory a agenty protestních nálad. No a není to pravda, vážení posluchači a diváci, není tomu skutečně tak. Nebyli mnohokrát tito lidé tam přichyceni a není to samé tady u nás, kdy neziskovky dělají to samé, mnohem hůř ještě, než co možná se děje tam. Není to úplně to samé, ale když si Rusko dovolí říct, že takovéto organizace, které nepomáhají, ale naopak štvou proti tomu, co tam jsou schopni ještě udržet, jakž takž, tak je prostě tam zakážou. Takže to je prý špatně. Mimochodem, proč se tito lidé, jako pan Takáč tady, nebo pan Šimon Pánek, nezmíní, že dávno předtím, než s tím začali v Rusku, než zjistili, co to je zač tyto humanitární a neziskové organizace, tak dávno předtím, už dávno, velice dávno, všechny tyto organizace zakázali, nebo respektive musí se nahlásit jako cizí agenti v USA a i v jiných státech. Co vy na to, vážení? Neměří se tady zase dvojím metrem a když to potom už udělají i v tom Rusku, protože to je nepřístojné, co se tam děje na těch různých demonstracích, no tak oni označí Rusko za prostě šíleného Putina, který ten dělá takové věci. Teď se totiž dozvíte, proč to Rusku vadí. A poslouchejte velmi dobře od Šimona Pánka, proč to Rusku vadí. A zároveň vždy, když řekne nějaký ten argument, proč to Rusku a Putinovi vadí, tak si vzpomeňte, jestli to není zrovna to, co dělají zde na nás, nebo na nás ani tak ne, ale na ty, kteří vystupují dost, jak bych to řekl, na těch různých demonstracích, jako víc, jako agresivněji a podobně, co třeba udělali Adamovi B. Bartošovi, že? A to není jenom on, takových lidí je mnohem víc, kteří když vystupují na těch demonstracích, kteří jsou proti tomu, co se teď tady děje ve skutečnosti, tak je prostě velký represe. Takový snad v Rusku ani nejsou proti těm. I když je to v pořádku, protože když někdo rozeštvává to, co, jak říkám, oni tam drží, tak je to špatně prostě. Hlejte, já tu mám telefon, tak já to zkusím vzít ještě předtím, než jsem tam pustil, co vlastně to ošklivé Rusko dělá špatně. Takže hezký večer, jste ve vysílání rovnou, prosím. Dobrý večer, pane Lávko. Jo. Václav Plzně, je to samozřejmě to, ale pravdou je, že já si prostě se musím smát, protože faktem je, že to, co u nás se předvádí, třeba Novotná takovýhle, který by vyšel Lavrova a podobně, jednoho z nejúspěšnějších diplomatů světa teda. Ano. Bože, co by potom se tady co by měli dělat Češi s Petříčkem a jeho poskokama? To bychom museli tady pověsit půlku Prahy. Proto díky. To chci teďko pustit, jinak, poslouchejte. Jinak, tuhle ty keci, já jsem to teda náhodou, nevím z jakého důvodu, ale tohle ten debilní, toho debila jsem jako si pustil, já jsem pustil televizi a ono mi tam skočilo na 24 nějak. Takže já jsem to chvilku sledoval, pak jsem to protože Šimon Pánek, to je prostě zrůda, de facto. Já nevím, jakýkoliv stát by takovýhle hovada u sebe držel a nechal je tam rozvracet stát. On prostě tam vyloženě tvrdí. On tam vyloženě tvrdil, že ne, že podporují lidi, jako život, který mají těžké situace. Ale on tam vyloženě tvrdí to, že je učí, jak demonstrovat, jak rozvracet stát. To tam bylo prostě. To...
Tam to bylo přesně takhle, to tam bylo dané. Tam bylo ne rozvracet stát, ale bylo to tam, jako, že je učí, jak prostě postupovat proti státu. Proti státním těm. Bylo to tam. Bylo, tak se to špatně slyšel, to slouchal. No, ale já jsem to asi chytil zrovna v té chvíli, kdy prostě tam vyloženě říkal, že ano, jejich účel tam byl, jak učit lidi, jak demonstrovat, jak prostě proti tomu. Takhle. Tak. Je to hovado, je to normální hovado a normálně v normálním státě by je chytli a postřílili je. Díky na skle. Jenomže u nás takovýhle hovada rozprodávají majetek a takovýhle a všichni k tomu tleskají ještě a dělají demonstrace milion chlívků. Díky. Poslouchám dál. Dragošev představuje v normální společnosti, je normální sezvat lidi, kteří, když mají podobný názor, tak vyjdou do ulic a tam ho mohou svobodně vyjadřovat, jako to dělá třeba Milion chvilek pro demokracii. A premiér u nás vzkáže, že je to jejich právo a probíhá jakýsi dialog. V zemí, kde ten dialog... Já to musím... Jsem slyšet, zase nejsem slyšet. Ano, Čestmír volá, nejsem slyšet. Tak já jsem chtěl říct, že jsem to zastavil proto, že v tom Rusku prostě, kdyby se chovali tak, jako tady se chová, já nevím, ty lidi, kteří demonstrují, tak je to v pořádku, tak v tom Rusku by nechali taky, ale oni je tam nabádají k tomu, aby byli podstatně agresivnější, aby napadali různě policii, aby napadali různý lidi, aby prostě byli agresivní. No a to už asi by se nelíbilo vůbec nikomu. Takže tady jsme u toho. Takže nějaký milion chvílek, co tady dává, že to je v pořádku, no nic, no. Dobrý, jedeme dál. Moc nechce dovolit, kde vlastně není připravena odpovídat na otázky, nechce čelit výzvám, nechce vysvětlovat novinářům, předepisuje, na co je možné a není možné se ptát, tak samozřejmě takovou moc, takovou mocenskou strukturu irituje to, že si někdo dovolí pověsit na Facebook a jinam výzvu, pojďte, sejdeme se na náměstí X nebo Y. Tak to není pravda, že? My nikdy neděláme to, že bychom něco vyvážili. My ty lidi tam podporujeme. Podporujeme je třeba v tom, jak lépe pracovat s webovými stránkami, jak lépe formulovat. Není právě tohle, to, co Rusko vadí, prostě ten určitý politický aktivismus, no tak my tak poradíme, to přiznal, jak ano. S těmi demonstracemi dělat, jak dělat lepší webové stránky a tak dále. Není právě tohle to, co Rusku vadí a proto vás zakázalo? Ano, Rusku vadí jakákoliv podpora kriticky fungující občanské společnosti. To znamená, kdokoliv, kdo je v nějakém spojení třeba s těmi, kteří svolávají demonstrace, kde poukazují na manipulaci voleb, na obrovskou korupci, na strašně špatné životní prostředí. Manipulace voleb, poukazují na to. Myslíte si, že u nás není manipulace voleb? Obrovská korupce, že tu není? Na zatajování informací, na obrovské množství domácího násilí, sebevražd, na prostě to, že... Další věc.
obrovské množství násilí, sebevražd, to tady není. Ta ruská společnost je ve strašně špatném stavu. Tak to Putina a jeho souputníky. Kéž by byla naše společnost ve stavu, jakým je ta ruská. Putinky irituje a snaží se tu svoji kriticky přemýšlející část společnosti zadusit. Tak, snaží se zadusit. Neděje se u nás to třeba, že je neustálá cenzura na Facebooku, mažou příspěvky všem, kterým ty automaticky mažou profily, nepustí vás nikam do médií, prostě na YouTube mazou kanály, na různých těch diskuzích a podobně, nepustí vás tam, mažou vás tam, nechávají tam jenom to, co se jim hodí. No, není to tady mnohem, mnohem horší? Všimáte si, co ten člověk říká? On přesně popisuje stav, který je zde, ale hází to na Rusko. To je šílený. Já bych mu dal za to pusu, ale přes obě takhle líce. Tak. Nějakým způsobem vystrašit, dostat do kouta. Tak, jak dostat do kouta lidi. Nestraší tady dost lidi všude. Koukněte se na pořady na České televizi Newsroom 24. Koukněte se na tu nenávist, předsudečnou nenávist. Co tady vydávají za zákony? To náhodou v Rusku vůbec nic takového není. Byli tam naši kolegové, já teda ne, ale byli tam kolegové, sledovali to všechno, nic takového tam není. Tady to je a přesto je špatný to tam. Takže opět srovnávat. Dokážete se představit, jak krásně se tímto lidem manipuluje s masou lidí, kteří nejsou schopni to srovnat, kteří nemají tyto informace. Oni opravdu uvěří tomu, že to tam je tak špatné. Ale přitom je to tak špatné zde. On popisuje stav zde, u nás, a nejenom u nás, ale v této západní společnosti. Je to přesně o tom, že obrací úplně to, co je tady s tím, co je tam, nebo obráceně, to je jedno. Prostě to všechno obrací. Jdeme dál. Poraz venčí. Je samozřejmě to, co nemůže potřebovat. Takže odříznout vlastní kriticky přemýšlející a vystupující aktivisty, intelekt. To je zajímavé, že kriticky přemýšlející, že tam jim vadí, když někdo kriticky přemýšlí, nebo respektive tam je to v pořádku. Tak, tam je to v pořádku. Ti to říkají, že to je v pořádku, když někdo kriticky přemýšlí. Kriticky přemýšlet znamená pomlouvat Putina, ano, aby vám to bylo jasné. To je kritické myšlení. Když tady kriticky přemýšlíme a pomlouváme, ukazujeme na to, co říkají právě tito manipulátoři, Česká televize a neziskovky, no tak to je špatně. To není kritické myšlení, to je předsudečná nenávist. Všimáte si toho, jak je to přetočené, jak si dělají, co chtí. Toto mohou dělat pouze s lidmi, kteří nejsou schopni o těchto věcech přemýšlet. Aktuály, učitele, vědce, od podpory zvenčí je první krok a druhý krok je vlastně zdrtit nějakým způsobem. A je tak, ta společnost jako v očích Rusů, teď myslím, skutečně v tak špatném stavu? Tak já nevím, když se zeptáte průměrného Rusa, jestli věří prezidentu Putinovi, tak pravděpodobně značná část řekne ano. Když se ho zeptáte, jestli se mu zdá v pořádku, že životní prostředí ve značné části měst je jedovaté, že v Rusku tady je naprosto pořádku životní prostředí. Tisíce žen na to, že umlátí vlastní manželé a ruský parlament odmítne přijmout zákon proti domácímu násilí s tím, že to je přece normální, když muž čas od času zmlátí svou ženu. Když se ho zeptáte, jestli souhlasí s tou obrovskou korupcí, tak na všechny ty věci vám ten obyčejný člověk řekne ne, ne, ne. Je otázka, jak se ptáte. Je samozřejmě pravda, že Je otázka, jak se ptáte. Samozřejmě, to je velmi, velmi důležité, jak se ptáte. Ale i to je špatně, protože je důležité, koho se ptáte. Jestli se ptáte informovaných lidí, anebo jestli se ptáte lidí,
kteří nic neví. A mi totiž volá tady posluchač ze Slovenska. Hezký odpoledne. Já zdravím na Slovensko. Hezký večer. Čau, to není ze Slovenska. To se jmená Jirka. Jo, Jirka, pardon, já myslím, že to je ze Slovenska. Tak nic, ahoj Jirko, čau. Jo, já už jsem dlouho nebolal, tak už... No právě, už jsi... Ano. Ale s tím pánkem, když se na to, s tím nemá cenu se vůbec zabývat, protože on byl vlastně agent, který byl vyškolený na tu revoluci 89. Ano. Bez ty študáky, takže on vlastně nic jiného dělat nemůže. On prostě tomu režimu sloužil, tak ho musí poslouchat dál. Navíc dostal teda této korejtko, že tam má vlastně tyhle ty organizaci, která se je vlastně neziskovka, která je placená, že on, tak on nebude nic jiného dělat. On prostě bude to říkat tak, aby se udržel za každou cenu, viď? Takže to je normálně, co on říká, dělá. No, já vím, že to je normální, ale chci poukázat na to, aby to lidi si uvědomili, že takovýto lidi jsou pozývaní do České televize a takovýto lidi prostě říkají toto. Jo? To je, na to je třeba poukázat. Když to vezmeš normálně, tak třeba, já nevím, jestli on má děti nebo manželku, nebo jak on to už tam má, tak si... Tohle to je takový systém prostě, který je zařazený do určitý společnosti a buď bude poslouchat, anebo spadne dolů. Když spadne dolů, no tak by musel jít do fabriky, což mu nepůjde, že jo. Hele, všimni si třeba Kluse. Klus, když byl svobodný, ten zpěvák. Tak byl úplně jiný. Ano. Byl populární, v pohodě. Byl proti režimu. Doženil se, má děti. Úplně otočil. A najednou otočil a je s režimem. Úplně otočil. Je to šílený. Já vím, že to takto je. Já znám víc takových lidí, mladých lidí, kteří takto otočili, jenom proto, že se dostali třeba po to, že si vzali nějakou ženu, která pocházela prostě z nějakých vyšších vrstev, chci říct, jako vyšších, jako finančně na tom, že jsou lepší. A oni úplně otočili. Ale úplně otočili. Takže naprostě... Jo, čili tady opět poukážeme na to, jak prostředí, v kterém se člověk ocitne, jak neskutečně formuje tu osobnost, ano, a že se potom stává tuto. Proto já pořád tvrdím, že je velmi důležitý a nejdůležitější a jediný je změnit prostředí, v kterém žijeme. Prostředí, režim, společnost, cokoliv, ano. Že ty lidi se potom neuplatní. Ale vem to ty se neuplatní, ano, potom. Vem za to táče, tam bylo taky spoustu lidí, kteří otočili, který prostě, ono, a když se ta režim změnila, zase otočili, ono, když vezmeš Svěráka, nebo tyhle ty různý herci, tak oni ano, byli populární všecko, ale proti režimu nikdy nešli. Víc. Proto zůstali na popularitě. Jediný, kdo byl slušný, byl třeba God, který si to mohl. Ano. No, tím chci ještě prostě říct, že jak mnozí lidi si myslí, že v tomto režimu, v tomto prostředí, když se změní politici, když se změní vláda, že se něco změní, no to se hrozně, hrozně, hrozně všichni pletou. Ty to víš, Jirko, dobře, že jedině v tom prostředí se změní, když se změní prostředí, tak se změní i vláda, i ty lidi, jo, k tomu lepšímu samozřejmě, podle toho, jak se změní prostředí. Ale... To se to hloubí, no. Hele, ono, když to sleduješ trochu, tak to vezmem, že to je pyramida, jo. Když vezmeš pyramidu, jsou tam nahoře, pak jsou tam tyhle ty, které to jako řídí nebo šéfu, který tomu dávají ten punc. A tam pod tím jsou potom ty různé bankéři a tyhle ty různé věci. Pak jsou tam do toho ty zednáři a já nevím, všechno tyhle ty možný. Pak jsou tam, dole jsou potom tyhle ty novináři. A pak jsou tam tyhle ty umělci. A pak teprve je ta splodina dolů. A ty dřív to bylo tak, že ty umělci, ty byly ještě pod tou splodinou. To byly ty kočovní herci a já nevím, co všechno možný. Oni velice rychle zjistili, že se dají pěkně využít, tak je šoupli nad. Jo? No a teď, když kdo pochopí, v který ty střídě je, no tak a tleská jim a dej jim na ruku, tak se má dobře. Kdo ne, no, ten spadne dolů. No.
No ale oni si totiž lidé myslí, že všichni se můžou mít dobře, ale to je zase obrovský omyl. Vždyť, no to je právě ono, nejde to u všech. Kdyby to šlo u všech, no tak bych tomu proti tomu ani snad nic tak neměl, ale to nejde to prostě. To skončilo, protože někdo na ně musí dělat, že jo? Ano, ano. To je logicky, takže to je kastovní systém, který tady byl zaveden, já nevím, třeba před těma 5000 lety, když se tady osídlovalo lidstvo, že jo, tak jenže ten byl trošku humánější, no církev si to vzala potom pod ruku, no a vytvořilo to tohleto, co tady je, že jo, no tak pokud se souhlasím. Celý systém, tak to bude furt takhle fungovat. No? Souhlasím, Jiří, celý to prostředí, ano, souhlasím. Je tu ještě na telefonu pan Václav jednou, takže jste ve vysílání, prosím. No, já bych tak já doplnil. Ono to není totiž jenom o mladých lidech, kterých prostě nějak se chtí uživit a teďka prostě najednou zjistí, že kdyby jaksi to vyjádřili jinak, takže vlastně se ani na těch prknech neuživí nebo takhle, ale že by je vyhodili. Ale pravdou je, když si vezmete, že co bylo pro mě absolutně zarážející, vážil jsem si velice pana Kačera, nebo jak se jmenuje ten... Ten režisér, myslím, nebo herec. Dostal prezidentskou tu, ani si pro ní nešel a vyjádřil se tak nějak, poslal tam série a takovýhle a začal to tak jako, že ani neví, jestli by teda takhle. Prostě jsou lidi, kteří už jsou na sklonku života, jsou zabezpečeni podle mě. Musí být zabezpečeni, no to. Ale prostě jsou to křiváci podle mě. Jsou to křiváci podle mě. Musí být zabezpečeni, no to. Že prostě... Teď tam je doma puštěný to, ono se to opakuje, tak to je špatně. A asi Jiří, ty, prosím tě, musíš si vypnout rádio. Já to musím vypnout, nedá se nic dělat, tohle to je špatně. Takže vypínám to. Tak, nedá se nic dělat, tohle to prostě je průšvih, protože se to tam zavazbilo. Nic, nevadí, vypnul jsem oba dva, protože bych chtěl ještě dojet ten, nebo aspoň kousek ještě pustit, jsme na 4. minutě a to ještě je tam leco zajímavého. Tak. Režim má pod kontrolou prakticky veškeré sdělovací prostředky a ta nacionálně hrdinská propaganda stále vítězí. To, jak dlouho to Putinovi bude procházet, to hledání těch vnějších nepřátel, akce na Ukrajině, nějaké vyostřování vztahu mezi Ruskem a Západem, to je otázka. Je pravda, že... Tak zase velmi zajímavá věc. Slyšeli jste to zase přesně, co se děje tady. Hází na Putina. Přitom Putin to takto nedělá. On jenom to, co musí skutečně, protože ty praktiky, které dělají tady, dělají i jemu tam. Takže on se musí bránit. Ale tady vyloženě na ty lidi útočí. A přesně to, co říká tady soudruh Šimon Špánek, tak ten, to je přesně ono. Řekl bych, že obyčejní Rusové hodně vydrží. Znají to z historie. Ekonomická nouze a tak dále. Jsou na to zvyklí. No, takže zatímco ve střední Evropě by se lidé začali asi dřív bouřit, tak tam vydrží víc. Takže stopneme to zase na chviličku, vlastně, protože tu mám... No jo, nemám. Oni nám do toho tady budou mluvit z nějaký České republiky, ano, ano. Nějaká humanitární... On to položil, pan vlastně Tonda, dobře, který volal, bohužel ještě neví, jak to chodí, takže já jsem mu řekl, že ho vezmu do vysílání a on to položil. Takže zavolejte znova. ...do toho, co nám naši komunisté vysvětlují jako ten... recept na šťastný život. Ty kriticky přemýšlející lidé, kteří jsou navíc umlčováni v zemi, kde jsou pod kontrolou prakticky veškeré sdělovací prostředky, tak jsou v menšině, samozřejmě. Nějakou dobu. Vždycky nějakou dobu. Ale řekl bych, že ty poslední reakce ruského režimu
režimu rostoucí vlastně nervozita a taková jako asertivita až hysterie proti projevům občanské společnosti spíš ukazují, že ruský režim si moc jistý není. Jak dlouho ještě ta podpora potrvá? Mimochodem, když se vrátím k panu... Takže já jsem prý zase nebyl slyšet, jak to tady přepínám, tak se občas to přepnu špatně. Já se omlouvám zase. No, ruský režim prý si moc jistý není, protože dělá takovéto represe. No, já mám dřív pocit, že současný systém nějak moc si jistý není, protože to, co předvádí, třeba ta nenávist předsudečná a podobně, to, co dělá, jak tady neustále vytahujou, jak jsou tady ty ruský agenti, jak zájmy Číny a Ruska, jak se tady prosazujou, proti zájmům České republiky a vůbec celého západního světa Evropské unie. No, co to může být za zájmy, když jim vadí to, že prostě by chtělo Rusko nebo Čína tady nějak obchodovat nebo cokoliv. No, Krista pana, jaký jsou ty zájmy České republiky nebo Ameriky nebo já nevím, Západu? No, teď přece všechny zájmy všech států, všech lidí by měly být v pořádku, by měly být stejný, by měly být normální. Já to musím vzít takto. Takže jsi ve vysílání, Davide, prosím. Zdravím, Pavle, zdravím všechny posluchače. Ahoj, nevím, Davide. Tak teďko vyšla zpráva, nebo nejde nějaká novinka, střelba centrála ruské tajné služby FSB. Jeden útočník byl neutralizován, na místě jsou mrtví. Když jsi si všiml, takže tohle to vypadá na něco celkem zvláštního, protože si nemyslím, že by normální teroristé se dostali do této oblasti nepovšimnutí, že jako takhle tam se to prostě... takže nevím, co to je, zatím jako žádné informace nejsou, že? Takže buď se jedná, a ne, že by nechtěl nějak předvídat prostě o nějaký útok, prostě nějaké skupiny, a buď jak se říká inside nebo outside, prostě buď vnitřní, prostě jo, ano. Anebo prostě zmenku, ale bude to zajímavé, protože to jsem nečekal, že by až takhle, že jako ústředí, jo, to tam si nepamatuju, že by tam nějaký byl nějaký ten, tam se nikdy nějak nikdo nedostal z těch agentů a tak dále, tam chtěli něco třeba udělat, kdysi za studené války, že to bylo strašně moc lidé, no nevím jak dneska třeba, jo, dneska třeba nevím. Ano, teď to tady čtu, na novinkách to vyšlo, tak to je na Seznamu. No, je to teda opravdu zajímavé, to je jako kdyby tady napadli nějaký ze samopalama někde taky tajnou službu určitě, tady. To je pistolí, a ze samopalama přímo. Protože tam by s pistoli neuspěl, jo? Tam jsou ozbrojení, těžce ozbrojení, ty mají taky samopaly, jo? To s pistoli. Jako, to není nějaký americký film, kde přijde hrdina a šli tam vystřelí jenom pistoli, že? To ani nemám. Ale ten, jaký tady vlastně je motiv, že jo? To by mě zase opět velmi zajímalo, protože toto není asi úplně normální. To zase budou nějaký ty vyškolení z těch různých neziskovek, nějaký ty demokrati, protože to určitě budou demokrati, protože oni napadají FSB a to je špatně, že jo, takže to jsou demokratický samopaly tady to, který byly použity proti něm určitě. Hele, Kalousek samopal neudrží, jo, když ještě střílel, jo, ten má takovou to tam nic netrefil, takže to může vyloučit, ne? To může vyloučit, jasně. Myslím, že se ještě neprobudil, takže ten taky to zaspí, takže to... To, nevím, ale napadl mě minář, alebo prostě jo, to má takový ten, jak on tam přiběhne v tom svém náculovském svetříku, jo, začne tam něco, to nevím, ne, to je přehání, samozřejmě, já nevím, neznám pachatele, jo, můžou to být čištěnce tak dále, protože tam samozřejmě ty problémy určité tam jsou, že? Hele, tohle to neříkej, protože Filip řekl, že minář a tadyhle ty milionový chlívek
že můžou za to, co se stalo s tím virem v té benešovské nemocnici a podali na něj trestné oznámení, co si to dovoluje vůbec, jo, jak to vůbec můžou spojovat a ty to tady spojíš ještě tohle. To vůbec neříkej, jo? To tak nemůže jo, aha, být. Jo, aha, no zbruvíš se, je mi to jasný, tak, ty, strom, ty, pozor na to. Už mě, o mě půjdou, no jasný. Tak. Jako, je to takové celkem zajímavá zpráva, protože možná, že to dopadne trošičku jinak. Já bych si počkal na některé lidi, aby se k tomu pak dostali, kteří budou třeba z lepší informace a tak dále, jo, budou to brát. Ale tadyhle ty informace, jakékoliv informace nemůžeš brát za relevantní, protože to nikdo nemůže vědět. Nikdo nemůže vědět. I když tady koukám, jsou nějaký videa natočený, to bude patrně z těch kamer nějakých. A nebo že by tam byly připraveny už nějaký kamery, nějakých neziskovek nebo něco. No, to by bylo úplně to, jasný. To jsou chemické útoky, to si pletej s Sýrií. Jo, takhle, aha, jo, to si pletu s chemickými útokama, pardon. Nebo když ti chudáci, jo, natáčeli tehda ten film na tom ostrově, že to prý, jaký migranti, jo, tam topí a tak dále, jo, tak dále. Jo, tak to jsou kamery vždycky, ten náhoda. Tak to jsem nezvládl. Vždycky mě chodili ti reportéři, že tam vždycky zase, že jako, to je neskutečné, jo. Tak to se omlouvám. Davide, nezlob se na mě, já musím končit, protože je 6 hodin a my za chvilku začínáme další pořad s Zeitgeistem. Proto se snažím tak toto rychle ukončit. Ale díky za tu zprávu, to je docela opravdu velmi zajímavá zpráva. Já jsem se chtěl rozloučit se všema posluchačema, samozřejmě popřejím veselé svátky, hodného Ježíška a ještě je klidnější Silvester, samozřejmě jsem rád, že tady Svobodný vysílač je, jsem rád, že nejenom Pavel a všechny ty studia zvou různé zajímavé hosty a tak dále, jo, jen tak dál. A snad se všichni ve zdraví potkáme v příštím roce. Určitě, určitě. Budeme-li si to přát a nebudeme-li se bát, určitě to bude ve zdraví a dobré náladě. Mějte se hezky zatím. Ty taky, Davide, děkuju, taktéž tě přeji, pokud nezavoláš. A my budeme přepojovat, nebo nebudeme někam přepojovat, ale budeme měnit, jak si tady lištu prostředí, vidíte, změníme prostředí na obrazovce. Spojíme se s Petrem Taubingrem za chviličku a budeme pokračovat tak za 5, za 10 minut maximálně, pokud Petr bude připravený v pořadu s Zeitgeistem. Takže zatím se mějte hezky a za chviličku budeme pokračovat 3hodinovém pořadu a doporučuji, opravdu ještě jednou velmi tento pořad doporučuji. Poslouchejte bedlivě, Petr to umí vysvětlit velmi hezky a mně se to prostě moc a moc líbí. Takže za chvilku.